Ahoj, jsi si jistý anglickým slovosledem? Víš, co to je předmět v angličtině nebo v češtině? Pokud ne, určitě se podívej na tohleto video. Ahoj, jmenuji se Honza a patřím do skupiny Live Your Dream English. Angličtině se věnuji přes 25 let. Celou tu dobu přemýšlím, proč angličtinu začne studovat tolik lidí, ale jen tak malé procento skutečně uspěje. Jsou tu totiž dva hlavní důvody. Prvním z nich je, že existuje spousta možností a člověk se mezi nimi začne ztrácet. Různé aplikace, učebnice nebo kurzy. Lidé pak angličtinu studují roky a nejsou schopni se domluvit. Mají v tom prostě chaos. A druhý důvod. Všichni nám říkají, co máme umět, ale nikdo nám neřekne, jak se to máme naučit. Výsledek je takový, že používáme bláznivé techniky jako například učení se nazpaměť. A pokud ti někdo říká, že to chce čas nebo více talentu, tak bohužel nemá pravdu. Jediné, co to chce, je angličtině skvěle rozumět a systematicky ji uvádět do praxe. Proto používáme ty nejefektivnější způsoby učení. Žádná kouzla ani zázraky ale nečekej, pořád to bude o tobě. Dokážeš ale získat to, co nejde koupit ani vrátit zpět. A to je tvůj čas. Pokud to cítíš v životě stejně a ještě nejsi součástí Live Your Dream English, tak se k nám přidej. Těšíme se na tebe. Hey guys, pojďme se podívat na základní slovosled v anglické větě, protože anglická věta funguje trošku jednodušeji než ta naše, má tam víc pravidel a prostě je to takhle poskládaný. Česká věta můžu přehazovat, jak chci, anglická věta má pevnější slovosled, takže je jednodušší to skládání za sebe. OK, přepínám se, jdeme na to. Tak, anglická věta začíná většinou, když tak pak dám výjimku, kdy ne, ale začíná osobou, takže třeba já, nebo on, I, he, she, Peter, Paul, my brother, takže osoba. Za osobou bude vždycky sloveso, takže třeba I cook, takže osoba, sloveso, napřed to napíšu takhle. Osoba, pak bude sloveso, cook, nebo swim, nebo run, sloveso, super. Tak, osoba, sloveso. Po slovese půjde... Tomuhle se říká předmět. Tady ale si řekneme, co to je slovo předmět. Tak předmět je věc, na kterou působí to sloveso. Dám hodně příkladů. Já jsem mu totiž dlouho nerozuměl. Celou školu, až základní, střední, vysokou, nikdy jsem tomu neporozuměl. Takže teď se na to podíváme. Předmět je věc, na kterou působí sloveso a ovlivňuje ji. Tak, dáme si příklady česky. Třeba vařím... kuřecí, nebo vařím kuře. To kuře je ten předmět té činnosti, vařím koho co. Standardně se na to ptáme, koho co. Takže vařím kuře, I cook chicken. To chicken je ten předmět. Když třeba vidím stůl, I see a table, bude tam nějaký předmět? Skvělá práce, ten table je předmět, vidím koho co, stůl. Takže stůl je předmět toho slovesa, protože na ní působí to sloveso, je to s tím propojeno. Když třeba řídím auto, je tam nějaký předmět? I drive a car. Super, je tam to a car, který je to předmět. Řídím koho, co? Auto. Nebo třeba viděl jsem Petra. Bude tam nějaký předmět? Skvěle, koho, co? Petra, takže je tam předmět. Ale třeba běžel jsem v parku. Je tam nějaký předmět? Běžel jsem v parku. Tam není předmět, takže... muselo by to být třeba běžel jsem maraton v parku. Běžel jsem koho, co maraton v parku. Tak, takže opravit třeba okno nebo opravit auto, aby jsme tam dodali ten předmět. Pojďme si dát přesně větu. Takže osoba, třeba I, pak sloveso je cook, pak předmět můžu vařit třeba kuřecí maso, takže I cook chicken. Tak a za předmětem půjde místo, kde to dělám. Takže I cook chicken... příklad doma, takže I cook chicken at home. I cook chicken at home. A končíme časem. I cook chicken at home every day. Takže osoba, můžeme si to ještě zabarvit, začínáme vždycky osobou. Skvělý. Pak máme nějaké sloveso, takže I cook, I swim, I run, I jump a tak dále. Tak potom máme nějaký předmět, to znamená něco, co, na co působí to sloveso. Ptáme se na něj standardně koho co. Dáme si ho hezky fialově. Takže I cook chicken. To chicken je předmět.
Pak máme místo, kde to děláme, takže I cook chicken máme pro nás at home a zbývá, to necháme černě, čas, což je everyday. Tak pojďme si dát nějaké příklady. Jak by se řeklo, viděl jsem včera Petra. Takže osoba, tam bude kdo viděl, já jsem to dělal, takže I, pak je vidět, v minulosti je see, saw, takže I saw, pak bude koho co, Peter, I saw Peter, a my předně tam nemáme, předně tam máme, to je ten Peter, a místo tam není, pouze yesterday, takže viděl jsem včera Petra, I saw Peter yesterday. OK, takže máme osoba, sloveso, Peter je ten předmět, ptáme se na někoho co, viděl jsem koho co Petra, a pak máme čas na konci věty yesterday. Super. Tak dáme si další větu. Napíšu tady česky. Lucy plavala, nebo Lucy bude plavat v parku. Lucy bude plavat v parku. OK, tak. Lucy je osoba, super. Bude plavat, to bude will swim, to je celé tohle to je sloveso. A v parku, in the park. Takže my tam vlastně nemáme předmět, ale máme tam přímo už jenom místo. Takže osoba je Lucy, will swim je sloveso, předmět tam není a místo je in the park. Tak, super. Tohle je základní slovosled anglické věty. Teď vám ukážu ještě jednu výjimku v tomhletom slovosledu. Když chcete zdůraznit čas, tak ho můžete dát na začátku věty. Takže příklad. Vařil jsem v sobotu. Klasicky by to bylo I cooked on Saturday. Ale pokud chci zdůraznit ten čas, tak můžu začít větu on Saturday I cooked. Tam by standardně byla čárka. On Saturday I cooked. Takže oboje dvoje je v pořádku, čas můžu dát na začátek věty. Super, to je všechno k základnímu slovosledu v anglické větě. Doufám, že pomohlo. I hope it helped. A budu se těšit v dalším videu. See you guys. A ještě jedna věc. Pokud s angličtinou začínáš nebo už ji nějakou dobu studuješ, ale cítíš se, že seš pořád na místě a z toho místa se nemůžeš pohnout, tak ti doporučuji trénink mapy času, ve kterém se naučíš, jak používat systém anglicky mluvících lidí ve své hlavě. Zjistil jsem, že tato nejasnost nebo nenatrénovaná věc je ten hlavní důvod, proč člověk studuje angličtinu o měsíce nebo roky déle, než je vůbec nutné. A tenhle trénink už nebude o teorii, jak tady tohleto video, ale bude zejména o tobě. Tak pokud jsi člověk, který rád dává věci do praxe, tak tím lépe. Naťukej do vyhledávače www.mapačasu.cz, zadáš svůj mail a zjistíš všechny informace, jak můžeš už za několik minut začít. Tak teď už opravdu, měj se hezky, ahoj.